Tak já si jdem ráno a my jsme se rozhodli, že jsme na výlet na jih do Birminghamu. Takže zdravíme. To správně na Instagramu. Ajka, musíme rychle nabrat nějaký jídlo, takže jdeme do Nera. Aby jsme si vzali něco na cestu. Za 10 minut nám jde autobus. Ano. Máme 2 sendviče, 1 vodu a jdeme na bus. Jo. Tak já tak jdeme na autobus a vyrazíme, čeká nás 2hodinová cesta, asi 2,5 hodiny na jih, tak to bude záživný. A v Birminghamu na nás čeká kamarád. Jo, já se těším na Lukáše. Takže Lukáš. A doufám, že s náma bude chtít natáčet vlog, to bude pro něj trošku takový překvapení. Jo, no. A doufám, že nám vyjde počasí, protože rozhlas nebo předpověď byla taková nejistá, myslím, že trošku sprchne, ale uvidíme. Máme 10% šanci, že bude pršet. Tak jsme nastoupili a já se říká hrozně dlouhá jízda, tak to užijem. Ještě si mám svoji sváčů. Vajíčkový sendviči, který nejsou úplně koše, podle mě, ale jsem to v pohodě. Tak kdo je vzal asi? No já, no bohužel, my z něho neměli. Tak to bylo za 5:12 ta fotka. No jinak jsme teda v Birminghamu, jsme se sešli s naším kamarádem Lukášem, který souhlasil s tím, že s náma dneska bude natáčet video, takže se máte na co těšit. Tak jo, jdeme dál. Porovnání trhů s Birminghamem versus Manchester. Tady teprve začínají, tady to teprve rozjíždějí. Právě jsme byli na Victoria Square, kde jsou vánoční trhy, jdeme se podívat na knihovnu, jdeme najít Levitující dort. Levitující dort. Hodně zajímavá architektura. Birmingham první dojmy jsou takový, že je to taková... No to je úžasný, počkej, ten zvuk. To je muzeum a art gallery. Krásný. No a jinak Birmingham jako hezký a zároveň ne. V plánu máme i odpoledne Sea Life, atletický centrum. Takže se těším. Kanály, že jo? Jo! Tak kromě super historického centra, takže celý Birmingham buduje, že takhle vypadá všude, zhruba takhle. Takže všude lešení, všude stěny, tamhle Zuzka s Lukášem a koukej, to bude vypadat, až se to dokončí. Příští rok. Příští rok? Se musíme přijet a zdokumentovat kontrakt. Zatím to vypadá hrůzo strašně. Uvidíme dort a půjdeme dovnitř, protože já chci vidět tu knihovnu i vevnitř. Když to znamená z historického hlediska, tak Birmingham je na tom úplně stejně jako Manchester, takže klasický keci o 18. století a industriální revoluci a vlně, tak jsou úplně stejný jako v Manchesteru u nás nahoře. A teďka se blížíme teda k levitujícímu dortu. Okay. To je horor. Ne. Jsme vyrazili do knihovny do levitujícího dortu a myslím, že otvíráš až asi za Jsme tady brzo. 5 minut. Jsme tady brzo, za 5 minut otvírají. Jak tady náš průvodce Lukáš? Který neví vůbec nic o Birminghamu, ale jinak pojď. Tady byl před půl rokem poprvé, takže a my se jdeme podívat na hudební sekci asi, Jo. která je taky zavřená, evidentně. Vidím, co z toho vznikne.
samém dně Central Library of Birmingham. A budeme se podívat až tamhle nahoru. Tak jsme v hudební sekci a zastoupení pro českou hudbu tady má Věra Bílá. Kdo to sakra je? Zajímavý. A český filmy, tak tam byl mezi nimi i ten Obsluhoval jsem Anglického krále, což je top. Tak, jsme na hoře knihovny, je tady krásný výhled na Birmingham, který je teďka hodně rozestavěný. O tomhle jsme mluvili. Všude lešení, všude stavby, i pod náma. A tamhle míříme k kanálům. Mně se ta budova líbí. Mně taky. Je zajímavá, prostě úplně unikátní. Tak Birmingham je docela super, je tady kravál, se tady všude staví. Je super, že to centrum historický je docela zachovalý. A je tady dobrý, se nám vyjde počasí, protože to vypadá, že nebude pršet a není někoho kosa, takže je fajn. Kde je Lukáš? Jde o průvodce, takže nemáme průvodce a nevíme, kam budeme dál. Ale dostali jsme meč přímo ze Hřmaní. To mi udělalo radost. Tak přesně tady ty červený bychly, tady jsou všude dokola, jich je asi tak miliardy. A oni jsou zavřený, takže je staff only. To je právě vstup, když chcete jít nahoru. Takže škoda. Kde pak jsme? Symphony Hall a mají tamhle ukulele. Rád bych řekl, že cítím trávu. Já taky. OK, takže jsme dorazili jsme na místo, které je naše nejoblíbenější v každém městě, v každé anglické metropoli. A to jsou kanály, takže v kanálech nejlepší architektura je kanálová architektura. Já mám palčáky. Tady je něco vypadá jako obří hovno, rozpůlený na půl. Kanály jsou topovka, no, takže to je velká láska. Blíží čas oběda a máme trošku hlad. Takhle tady. Jsme kousíček od Symphony Hall a za chvíli po obídku půjdeme na to Sea Life. Na to se těším. Co jste našli? To je pořádná pusa. A co jsme teda vybrali za jídlo? Nakonec teda handmade burgers. Chtěli jsme jít na burrito, protože Lukáš nikdy neměl burrito. Je to tak. Vybrali nám house, takže jdeme na burgery. Handmade burgers. Ale zrovna je toho zvonkohra. Teda zvonkohra, jak se to jmenuje. Prostě kostel hraje parády. Žádný nářez. Jsme si vybrali Homemade Burger Corporation. No, je to tady moc. Na co máš chuť? Jsme tady sami. Jsme tady sami. Jinak Full House je dneska ne ten případ. Dám si ještě nevím co. Mají tady peanut butter No, bacon. taky jsem na to ano. Já nevím, jestli mám ráda peanut butter. Na burgeru asi úplně ne. No, asi tak. Mně je jasná volba teda pro mě. Takže jo, pošlo nám to. Jehně. American cheeseburger a cheese fries. Yes. Chili, to se mi směje. Nesměju se ti, tohle je můj normální střih, tak jsem zatvářel. Nice. Barbecue bacon a to samý. Chips a nějaký chili. Svinstvo. Hodně pálivý. A krásný mexický život. Tak jdeme dovnitř. Tak už jsme po obědě a za chvíli míříme do Sea Life. A že se tady procházíme v téhle části. Trošku nám to připomíná Camden. Lidi i normálně i bydlí v tady z těch loďkách. A oběd nám teda hodně chutnal. Moc dobrý, doporučujem. Jsme tady, jo! Těšíte se? Yes. Já se bojím trošku želv, takže... Jo. Lukáš, už máme vevnitř, ale my jdeme dovnitř taky, jdeme do Sea Life.
Pick Up Sea Life a šli jsme kolem tučňáků. Já jsem poprvé v životě tučňáky na život. Tak zrovna měli krmení, jak jsme měli štěstí. A vypadalo to, jak to je fajn. Máme tady Nema i Dory tamhle. A to co, tenhle? A tohle je nějaký, nevím, příser. Jsme uprostřed Sea Life dostali mlsnou Automaty. Tak jakou jim uděláme jim moře. Nebo peklo, anebo něco růžovýho, jakože jsou na párty. Koukej, jak problikávají. Tak, takhle, co nic. No, holky. Ahoj. Tenhle živočich je tady víc než 650 milionů let. Tak se jdem podívat do tunelu. Jo. Tohle mi dává hroznou závrek tady. Když jsme opustili Sea Life, jak probíhá klasický studium map. A naše další zastávka jsou Selfridges, takže kaplický a slavná budova, která vypadá jak chobotnice. Myslím, že v Praze na to téma měla být i knihovna a moc to nevyšlo, takže to máme aspoň v Birminghamu. Tady na to. Tady jsou. Nosíte čokoládu. Honza jí taky čokoládu. Honza taky čokoládu. Dobré. Že kanálový budovy pokračují. Birmingham's longest standing home for all things vinyl. What's that? V plánu po Sea Life, který se nám teda hodně líbilo, tak teďka půjdeme do centra na Selfridges, no a potom půjdeme do Chinatownu, do umělecké čtvrti, potom ještě do nějakého vintage shopu a to všechno. Yeah, a je krásný světlo, já to chci vyfotit. Teďka byla rychlá návštěva Kosty, no potřebovali jsme dobít trošku baterky, takže teďka Selfridges. Máme asi poslední 3 hodiny času, než nám bude autobus. A ještě hodně na práci. Právě se tady prodíráme skrz, kde seš Burberry, Jimmy Choo, Gucci, Louis Vuitton, Marlboro, všechno premium patro. Nemám ani na ponožky. Vyskočí kam? Na ten puntík. Jdeme na to. Když ten puntík spadne, tak tě tam pošlu. Ne. Ok, tak jsme opustili Selfridges, který byly
super. A jak jsme nějak jako postupně zjistili, že tady je celá jakoby městská čtvrť vymezená jako obchodní centrum, takže jsme vylezli z jednoho obchodáku a tady jsou 4 další kolem dokola a je to takhle celý spojený. Zuzka byla zčeknout, jak se jim vede to u sousedů, jestli to dělají dobře, u svaráči. Na dvojku. Jo. To není sranda, to je královna Svárovská. Tak oproti Liverpoolu je tahle brána od trošku něčím jiným. Ale jsme v Chinatownu v Birminghamu. Já jsem na místě, který mě vždycky zajímá v každém městě v Anglii. A to je Chinatown. Ale to je hodně jakoby... Jak to říct? Skromně. Mně se líbí ty lampionky. Rychlý Q&A s Lukášem. Lukáš je můj kamarád a je tady vlastně skoro stejnou dobu jako já, akorát je v jiném městě. Kde vlastně bydlíš? Bydlím v Sitchley, což je kousek od Dudley a je to asi půl hodinky odsaď od Birminghamu. No a jak jsi se cítil, když jsi přijel poprvé? Ty jsem přijel, první týden jsem skoro probrečel. Myslím, že máš stejný pocit jako všichni, co se sem přestěhovali. No jelikož jsem se přijel a byl jsem bez jazyka, bez rodiny, bez kamarádů, ubytování na hovno, takže byla to bída, no. První týden to bylo jako o hlavě, hodně o hlavě. A v porovnání teď? Jo, tak je to jak se jako, cítíš teď? Jo, je to lepší, To je důležité. lepší samozřejmě. Víc pohodlnějš, ale furt se mi jako tam, kde jsem, tak se mi furt nelíbí. Když se třeba přestěhovat nebo do budoucna? Ale plánuju se určitě nějak hejbat dál. No, nejenom po Anglii, ale možná ještě dál. Jak budu dělat toho mikrofon? Jsi rád, že jsi se rozhodl pro Anglii, že jsi se dokopal přestěhovat? Tak určitě. Jsem rád, že jsem tam přijel. Je to sport, ale jednou si dolehnu nahoře. Ne, jako jsem určitě rád, že jsem se někam hnul. Ne, jako, že jsem se hnul do Anglie. Jako je to dobrý start, ale jako nepřijde mi, že by to bylo k tomu tady zůstat. Když se vypadnou, tak je to dobrá možnost. Takže dokud můžete, tak určitě přijďte, ale musíte vydržet. Přesně. A je to facka. Ten jazyk je strašný. Když jste zvyklí na internet a americký videa a všechno, tak tady tady v Black Country je to naprosto strašný. Ta angličtina je fakt šílená. Dá se to, vždycky se to dá, takže no, tak jo, děkuji za rozhovor. A to byl náš průvodce, Lukáš. Tak jo, poslední zastávka Cow Shop. A ještě dortík. A dortík ještě dortík. OK, tak jsme se užili teda Chinatown, který je nějak neuvěřitelně malý. Nevím, že někam pokračuje, třeba tamhle dozadu, ale spíš ne. Teďka teda to, už pomalu budeme svoje kroky směřovat k Nabusák. Kde je ještě náš vintage shop, který máme i v Manchesteru, který se jmenuje Cow. OK, takže update, Chinatown pokračuje i tady všude, tamhle dozadu a tak. Jo, jdeme do Cow. Jdeme do Cow. Celý rychlození po Birminghamu není úplně košer, takže nám byly záda a nohy a všechno, tak. Pokud byste se ptali, jestli je všechno dostupný pěšky, tak je. Nebuďte líní a choďte pěšky. Jo, no. Žádný taxíky, Ubery nebo autobusy, která tím podporujete spalování paliva. Přesně nějak, ale když jsme ekologická generace, tak... A jestli máte teďka něco u sebe, nějakou tašku, vemte a sněste. Takový je life. Yes. Takže Cow, jsme tady, vypadá to líp než v Manchesteru. Industriál. Koncept tohoto storu vintage clothing je, že to je taková slow fashion, oni vlastně vezmou vintage kousek, starý kus oblečení a přetvoří ho na něco nového, něco víc trendy, něco, co se dá ještě využít. A navíc je to cool, hipster a za dobrý peníze. A navíc eco-friendly. Jak uspělo Cow? Cow, jako hezký koncept obchodu, ale nenašla jsem svý vysněný Levi's. Konkrétně 550, který už se nevyrábí vůbec. A navíc velikost 28 na 32, to je hodně těžko Sehnatelný. To stihneme ještě. To stihneme. Prostě tam najdeme nějakou kavárnu a nalezem do kosty. To je tam tady. To tam ještě. To tam je Cow? To stihneme ještě. Tak jsme dorazili naši poslední zastávku v Birminghamu. Už nám to asi za hodinu jede.
a tím se stala, podle nás myslím, že to je ta správná cool hipster část Birminghamu. Razíme tady podle místa, který se jmenuje Custard Factory, vypadá to zhruba takhle, hezky osvětlený. Raritky, super. Starý Apple. Tak jo, tak jsme chtěli rychlý pivo ještě v tady tom cool baráku. Vždycky britský baráček stylovej. A za 15 minut nám to jede, takže jdeme speciálně na půd. Tak jo, tamhle jsme, 18:45. Jak byste filmili Birmingham? Se tady líbilo. Jak říkal Lukáš, není to Liverpool. Dobrá společnost. Ano, děkujeme Lukášovi za to, že nám tady dělal průvodce a společnost. Je to hrdina. Dal jsem si první pivo, tady panty. A což byli co? Což byly Krušovice. Takže se budeme loučit, za chvilku nám jede autobus. To byl Birmingham, teďka na shlednutí. Sledujte nás na Instagramu a děkujeme, že nás vybíráte. To je hezky. A like. Jo, děkujeme Lukášovi. Tak jo, čus. Tak je 9, dorazili jsme do Manchesteru a je nám zima, jsme ospalí a hladový a jdeme asi domů. Takže to byl úspěšný den, hezký výlet. Děkujeme Lukášovi za to, že nás provedl po své říši a my jdeme domů. Do říše snů. Teda zas naše říše. Jasně. Tak děkujeme, že jste se koukali, jestli vás to bavilo. Birmingham byl super. Všechno to všechny města. Já si to pamatuju vždycky. Ale jo, tak se užívejte den a mějte se krásně. Ahoj. Jste tak venku, že jo? Teda venku. Den? Ve dne. Čau.